pořádně fandit. Když se rozsvítí vaše polovina hřiště, tleskněte. Máme rukavice, ale vole, blbně. V je zase plno, kometa se navrací. Srdce velké jako Brno, mají jenom Brňáci. Nenapadní kometě! Dámy a pánové, hezký dobrý večer i vám později příchozím, jsme rádi, že jste s námi. To bylo první ze série překvapení v rámci dnešního večera. Teď se posuneme na to druhé. Dámy a pánové, dovolte nám na ledové ploše přivítat čtveřici hokejových legend. Pan Jaromír Majk